Ahoj přátelé, rád bych s váma dnes pozdílel pár myšlenek, tentokrát asi dost přímočarých. Dostávám se často k frustraci z toho, jak pomalu se vyhrabávám z určitých životních potíží a sraček. Je to frustrující, odrazující, demotivující, když máte pocit, že jste pořád v háji, když máte pocit, že život za moc nestojí takovej, jaký je, nestál moc za to, jaký je včera, předevčírem, před měsícem, před rokem, před lety. A vyhlížíte do budoucnosti a říkáte si, proč by to mělo být jakkoliv jinak. Nebo já si to rozhodně říkám. Obecně v těchto videích vycházím hodně ze sebe, jakýchsi vlastních vnitřních a životních reflexí a snažím se propojovat své zážitky s tím, jak já vnímám, že ostatní prožívají své životy. Ale opět připomínám, nejsem žádný odborník na téma psychologie, nejsem v tomhle oboru, nemám v tomhle oboru žádný titul, diplom a nejsem sociální pracovník, psycholog, nic v tomhle smyslu, takže je velice důležité brát cokoliv, co sdílím s velkou špetkou soli a doufám, že pouze v tom ohledu, že se snažím nabídnout něco k mání vám, podle toho, jestli vás to jakkoliv oslovuje, s tím, že já se snažím tato videa směřovat ve výsledku k něčemu pozitivnímu, aby to vlastně směřovalo k něčemu životodárnému a vlastně ta ultimátní motivace je jako vlastně schopit se k tomu problémy řešit s nějakou živelností a záměrem a doufáním, že vlastně život může být lepší, než je. A to se týká i tady toho velice tmavého videa. Omlouvám se za naprosto nekonzistentní grafickou kvalitu, ale snažím se tahle videa vést s určitou dávkou přirozenosti a vůbec něco vytvořit a postnout to na YouTube a sdílet. Takže do budoucna se mi třeba podaří tu kvalitu posunout někam na konzistentnější místo, kde mě bude vidět, ale dneska to vyšlo takhle a tak. Zpátky k tématu. Ta videa a dnešní téma má ultimátně být o tom, že já doufám a věřím, že je možné, jak pro mě, tak pro co nejvíce lidí, včetně těch z vás, kteří se s něčím velice trápí, ať už s podobnými potížemi, jako mám já, nebo s výrazně jinými, nebo částečně podobnými a ať už více či méně těžšími, než kterýma procházím. Naprosto nepochybuju o tom, že je mnoho lidí, co mají daleko těžší životní příběh než já, ale zároveň věřím, že ho sám nemám v určitých ohledech jednoduchý. A snažím se nestrácet právě tu víru v to, že bojovat a trpět skrz současnost a i takovou tu nadcházející budoucnost, že to za to bude stát. Nesnažím se hrát si na věštce a nějak nebezpečně podporovat myšlenku, že můžeme předpovídat budoucnost a být si jistý tím, co se stane. A někdy přicházejí podle mě radikálnější změny, někdy postupnější změny. Osobně si myslím, že život a to, co z nás vychází a z naší životní zkušenosti, z našeho způsobu života a prožívání, že většina věcí, co se toho týče, se proměňují
v nás a skrz nás spíš jako pomalu a postupně. Jo. A myslím, že člověk si osvojuje nové věci a buduje věci hlubšího charakteru a učí se takové ty větší a složitější dovednosti. Všechno podle mě přichází ve své podstatě postupně. Takhle to vidím já. Jo, a už z tady toho principu, jak říkám, nechci vytvářet nějaký úsudek, že vidím do budoucnosti, vůbec ne, naopak občas, když se snažím někoho povzbudit k tomu, aby nevzdával určitý aspekt svého života nebo aspoň vnuknout trošku jako pozitivity do náročné životní situace, tak se snažím částečně zaměřit na to, že vlastně ať už se můžeme cítit sebehůř, tak vlastně nevíme s jistotou, co dál přijde a co se do našeho života vmíchá, třeba i z vnějších okolností. Může nás potkat něco velice jako pozitivního a kolikrát si nedovedeme představit, kde prostě za x let, že jo, budeme, jak věci můžou být třeba jiné. Ale zároveň, přestože si myslím, že tam je určitá záhada v tom, co nás jako čeká, určitá nevyzpytatelnost a v tomhle bych doufal, že můžeme být otevření a nadějní, tak začínám chápat a cítit na sobě i to, že jako zítřky a naše předčasné zklamání nebo trápení se nad nimi, tak že to taky dává určitý smysl. Že to není blbost, není to neopodstatněné. Jo, jelikož věřím, že prostě jaký náš život je, jak ho zvládáme, jak ho vedeme, že tyhle věci se proměňují postupně, abychom mohli vybudovat něco lepšího, zahojit určité hluboké životní rány, ocitnout se v radikálně jiném prostředí a v radikálně jiných vztazích, který třeba pro nás nebudou toxický a tíživý, tak to si prostě myslím, že obecně člověk za den neudělá. A není to svědectví o tom, že by ten člověk byl neschopen, že by se ten člověk nesnažil, že by si to ten člověk nezasloužil. Jo, ale prostě to trvá. A v tomhle ohledu obávám se, že je naprosto pochopitelné, že lidé, kteří se, zkrátka my, lidé, kteří se trápíme mnohýma těžkostma a náročnýma okolnostma našeho života, takže můžeme docela pochopitelně očekávat, že část tady toho utrpení na nás čeká zítra a pozítří a popozítří a třeba dny, týdny, měsíce, roky. Jsou věci ve svém životě, které já nevěřím, že nikdy vyřeším, nebo že jsou nutně nějak konečně vyřešitelné. Jsem velice citlivý a tělesně i duševně. A to si myslím, že je velmi hluboce zakořeněné v mé nátuře. Nemyslím si, že já tohle můžu změnit a nemyslím si, že pro vysoce citlivé lidi je jednoduché ze svou citlivostí vycházet. Tím nechci říct, že nenabízí i určité výhody a síly, ale myslím si, že je obtížné s ní fungovat. Stejně tak, jako si nemyslím, že někdy zaženu zcela svoje úzkostlivosti a sebeschazovačné a sebenenávistné tendence a emoční nestabilitu. Ale věřím, že se vším z toho můžu nějakým způsobem pracovat a
podobně věřím, že ať už například vás nebo kohokoliv jiného trápí jakási psychická nebo fyzická nebo externí vztahová jakákoliv okolnost, tak že ta míra toho, jak moc se s tím dá pracovat, se může se lišit. Ale přijde mi opodstatněné nahlížet do budoucnosti, hlavně do té krátkodobé, podobně jako nahlížíme na naši současnost. Protože si myslím, že ta šance, že naše krátkodobá budoucnost, to, co je za rohem, že ta šance, že to bude fakt jako úplně mega super duper jiný a tím jako doufáme, že už je k lepšímu, takže ta šance obecně nebývá vysoká. A opět zde chci zdůraznit, že pokud s váma tohle nerezonuje a něco naopak ve vás jako cítíte, že tady to s touto informací nebo představou, kterou se snažím prezentovat, nějak jako tře nepříjemně a že se vám to nějak nesympaticky bourá do představ, které si prostě nechcete nechat někým na YouTube vymlouvat, tak úplně v pořádku. Prostě já se nesnažím nabídnout pravdu nebo něco, co je objektivně funkční, nebo něco, co se vztahuje pro kohokoliv. V první řadě tyhle věci začínám vnímat na sobě a snažím se je popsat a pochopit v kontextu svého života, prožívání a myšlení. A zároveň bych doufal, že můžu nabídnout i užitečnost někomu z vás. Tak a teďka, kde je ta užitečnost? Protože zatím to zní, že vlastně nabízím velice depresivní představu. Zní to asi zhruba jako, že říkám, no, tak pokud náš život byl a je tak nějak na sračku, nebo tím je myšleno ne, jakože celý je na nic, protože si nemyslím, že obecně takový život jako bývá. Vždycky je tam černá i bílá, mísí se barvy, si myslím. Ale asi to zní jako, že říkám, no, že pokud máte pocit, že ten život byl jako příliš těžký a je příliš těžký i teďka, nebo příliš bolestivý, příliš nepříjemný, nestojí za to, takže prostě za to stát nebude. A možná, že z toho skoro vyplývá jakási kapitulace, vzdát se. Možná, že tak to teďka zní, ale ne. Rovnou vás ujistím, že k tomu myšlenkama nesměřuju. Sklouzávám k tomu vnitřně občas. A posledních pár dnů například často. Prostě zrovna posledních pár dnů jsem měl takové jako bouřlivé... bylo toho na mě moc a když už jsem se dostával k vlastním myšlenkám a reflexím, tak jsem vlastně cítil velké a hluboké zklamání z toho, kde jsem a jak malou cestu mám pocit, že jsem ušel za poslední dobu, nebo možná i delší dobu. Nebo možná i za celý život. Mám pocit, že bych chtěl být mnohem dál a že vlastně tam, kde jsem teď, to za moc nestojí. A v tomhle ohledu jsem se snažil najít jakousi, dejme tomu, naději a taky určitý řád v těch jako myšlenkách a událostech ve svém životě a nějak z toho vyjít a něco v tom najít. A došel jsem k tomu, že potřebuji být trpělivý. A že asi velice často mám právě s tímto problém. A na jednu stranu
se vlastně sama sobě nedivím. Protože táhne mi na 30, ať už na to vypadám nebo ne. A bydlím u rodičů. Pokoj sdílím s rodinným příslušníkem. Takže na někoho, komu je skoro 30 a nemá v podstatě vlastní pokoj, pracuje v odvětví, kterého nezajímá. Vybral bych si 3, 4, 5 úplně jiných odvětví týkající se humanitních věd, ničeho tvůrčího, práce s lidma, něco lingvisticky orientovaného a tenhle seznam by mohl pokračovat. Ale v zásadě do toho prostě jsou zamíchaný nějaký dosti nepříjemný, skličující věci v mém osobním životě, které se prostě dlouhodobě nedaří. A taky prostě fyzické a psychické potíže a nestability. Takže bez zkratce na to, že jsem prošel mnoho let vlastně terapie a fyzioterapie a měl jsem v určitých ohledech obrovský štěstí a například podporu několika málo lidí, za které rozhodně vděčný jsem a za které se snažím být vděčný, tak vlastně mi ten život přijde dost jako prázdnej, osamocenej, neuspokojivý, úzkostlivý, sebenenávistnej. A není to tak pořád, ale tyhle věci se vrací, ozývají se leckdy dost hlasitě a ozývaly se posledních několik dnů. Abych se z toho tentokrát vynořil, tak jsem si snažil připomenout nějakou delší životní trajektorii a delší výhled do budoucna. Protože v mém životě, přes to všechno, co jsem teďka vyjmenovával, že mi nevyhovuje a přesto, jak mizerně to mohlo znít, tak vlastně já jsem v životě kdysi ani nevěděl, co od sebe a od ostatních chci. Přišlo mi neuvěřitelně náročné formulovat své myšlenky a pocity, nedokázal jsem se v nich vyznat. A jak si jsem měl hrozně špatně nastavené, problematicky nastavené prostě vztahy s přáteli a s partnerkama a postupně jsem se naučil, alespoň v těchto vztazích, kde člověk vychází nebo se snaží vycházet jako rovný tomu druhému, to znamená třeba s kamarádem nebo právě s romantickým partnerem, partnerkou, tak v tomhle jsem našel mnohem větší rovnováhu a uspokojení a respekt k sama sobě. Jsem schopen prožívat své emoce mnohem vědoměji a naučil jsem se a podnikl jsem určité věci ve svém životě, na kterých mi záleží a věnoval jsem určitou nemalou část svého života dobrodružstvím v přírodě a naukou nebo zkrátka tvořením hudby. A za tyhle věci jsem vděčný a k těmto věcem, ke spoustě z nich, mi pomohlo se snažit věnovat sobě, rozvíjet se, docházet na terapii, vést si deníky, reflektovat, docházet do podpůrné skupiny. Měl jsem v tísnivých situacích, psychicky i finančně tísnivých, pomoc od sociální pracovnice a byl jsem na terapeutické skupině.
A věnoval jsem svůj čas a úsilí určitým tvůrčím aktivitám a vylejval si do nich do určitý míry svoje srdce. A skrz to jsem se víc přiblížil k tomu, kým chci být a jak život chci vést a prožívat. A to věřím, že to všechno je velice cenné. A že kdybych to neměl, tak bych tu možná ani nebyl, protože než jsem se na určité tyto cesty vydal, tak jsem v podstatě viděl v životě velice málo smyslu. A ačkoliv se mi určité otázky a útrapy opakují, tak ten posun, ten stále cítím, když se zamyslím a zadívám do své minulosti. Takže nedá se říct, že stojím na stejném místě a nedá se říct, že je všechno stejně na píču, jako kdy bylo. Prostě zažil jsem určitý věci, které za to fakt stály a našel jsem určitý věci ve svém životě, které za to fakt stojí. Ale samozřejmě, že je jednodušší na tohle zapomenout. Necítit to aktivně a vědomě, když se na nás valí bolest, úzkost, námaha, nejistota a problémy současnosti a tlačí na nás ze všech stran. Tak je pak velice těžké, zvlášť když třeba nenacházíme takovou podporu a lásku a pochopení od ostatních, kteří by nám byli schopni a ochotní pomoct aktivně a být tam pro nás, tak je pak možná docela jednoduché se zapomenout v tom, co nás bolí a co se s náma vleče delší dobu. Bez pokroku nám to pak může právě připadat, i když ten pokrok v životě probíhá a i když ho ve skutečnosti budujeme. Takže asi jsem to nepojmenoval dostatečně krystalicky jasně zatím a leze to ze mě místy jak z chlupatý deky, ale snažím se říct, že bych rád věřil v sílu a smysl postupných, pomalých životních změn, které ve svém životě prosazujeme, které budujeme a udržujeme právě tím, že se jim kontinuálně, průběžně věnujeme, dedikujeme a že nás to postupně přinese blíž k tomu smysluplnému životu nebo smysluplnějšímu. Já bych rád věřil, že každý najde ten život, který mu za to bude stát. Ale to já nedokážu přislíbit. Jednak ani vám a jednak jako ani sobě. No já fakt ultimátně nevím. Například ani jak dopadnu já, a to sebe znám poměrně dobře. Takže nesnažím se v tomhle ohledu mluvit z patra a předurčovat, že budete-li trpěliví, že váš život se určitě radikálně zlepší za nějakou třeba delší dobu nebo středně dlouhou dobu, prostě i kdyby to mělo nějakou dobu trvat, takže to bude strašně moc stát za to a bude to úžasný. Já fakt nevím. A navíc si dokážu představit, že pokud třeba vycházíte z opravdu velmi, velmi, velmi náročné situace, kterou si já nedokážu třeba ani trochu představit, takže že ta cesta může být o to třeba delší, anebo vyžadovat o to víc úsilí, nebo třeba o to víc pomoci, nebo kreativity. Ale prostě rád bych věřil aspoň v to, že
život je možné posouvat vpřed, ale že to zkrátka trvá. A že by bylo fajn snažit se občas odhlédnout od těch útrap současnosti a i od útrap zítřků, od té krátkodobé budoucnosti, kterou máme v dohledu a o který cítíme, že bude bolet, podobně jako to bolí teď, tak rád bych věřil, že je možné od tohodle trošku odhlédnout a vzpomenout si na to, že my už jsme v životě něco probojovali a že můžeme pokračovat a posunout se dál. V to bych rád věřil, že se můžeme posunout dál. Smysluplnějším, radostnějším směrem. Velice bych vám to přál. I ty z vás, který jsem už měl příležitost potkat na terapeutických a podpůrných skupinách, nebo na nějakém koncertě, nebo nevšední příležitosti. A i ty z vás, které jsem ještě nepotkal, nebo třeba nikdy nepotkám přímo, ale představuju si to nekonečné moře barev a dojmů a hlasů přenášející nové emoce a zážitky a měsíce, jak se spolu mísí z jednoho koutu kraje na druhý, v některých případech i přes internet z videa na video. A doufám, že i ve svém boji vám třeba trochu pomůže ta myšlenka trpělivosti a spolu s ní i laskavost k sama sobě. Nebuďme na sebe příliš přísní za to, že nám to trvá. A že nejsme tam, kde bychom být chtěli. Že jsou naše potíže a útrapy momentálně tak hlasité, že si nedokážeme vzpomenout na to, jaké to bylo být šťastnější, anebo alespoň cítit, že jsme něco překonali. Protože možná, že zrovna teď nemáme pocit, že se blížíme k tomu, že něco opravdu překonáme. Třeba zrovna jenom, to zní tak pejorativně, ale třeba máme pocit, že prostě sotva přežíváme. I taková období můžou mít, nebo určitě mají své výzvy. A možná, že i při nich může být fajn si vzpomenout na to, že některé rány a souboje a zlepšení vyžadují svůj čas. Rád bych vám předal víc, přesto to video je tak hrozně dlouhý. Zatím si ani úplně nedokážu představit, že to video někdo uvidí, že ho někdo uvidíte a že bych mohl někomu z vás něco předat nebo ulehčit nebo přinést. Ale budu se v to snažit věřit. Třeba to bude taky velice dlouhá a postupná cesta. A třeba budu mít i příležitost někoho z vás tváří v tvář potkat a třeba si řekneme něco zajímavého naživo a pozdílíme vzájemně okamžiky a strategie životní ze svých bojů. A jestli jste
tohle video nikdo viděl a jste teďka tady v tomhle okamžiku videa, tak anebo v jakýmkoliv jiném, tak děkuju, že jste si rozhodli se mnou strávit nějaký čas. Snad to bylo nesrozumitelné. Opatrujte se.